Ve vrcholné pasáži Augustinova spisu o křesťanské vzdělanosti čteme autorovo zhodnocení staré antické filozofie, zejména filozofie Platónovy, a výklad o tom, jak lze a je třeba využít kulturu pohanského světa ve prospěch křesťanství. Pasáž je vybudována na alegorickém výkladu starozákonního příběhu o vyvedení Izraele z Egypta a literární historie ji zná pod titulkem Egyptská kořist. Pokud snad ti, kteří se označují jako filozofové, řekli někdy něco pravdivého, co se shoduje s naší vírou, a byli to nejspíš Platónovi stoupenci, nejenže se takovýchto věcí nemusíme děsit, ale máme si je u nich přivlastnit a využít jich pro sebe, neboť oni nejsou jejich právoplatnými držiteli. Právě tak egyptiané neměli jen modly a těžkou dřinu, již se izraelský lid hrozil a před nimi šprchal. Ale měli též zlaté a stříbrné nádoby, šperky a pláště, které si onen lid při odchodu z Egypta potají přivlastnil. Nikoli o své újmě, ale na boží rozkaz, aby jich užíval lépe. Konečně egyptiané sami jim věci, jichž neužívali náležitě, nevědomky propůjčili a přenechali. A právě tak všechna pohanská učení, nemají jen prázdné a pověrečné výmysly, břemena, která znamenají zbytečnou zátěž a jich se musí každý z nás, když pod kristovým vedením odchází z pohanského společenství hrozit a jimž se musí vyhýbat, ale obsahují též svobodné nauky, jichž může pravda dobře použít, dále velice užitečné mravní příkazy a konečně je u nich možno nalézt některé pravdy o uctívání jediného Boha. Toto své zlato a stříbro ovšem nevytvořili tyto pohané sami, ale jakoby je vydobili z jakýchsi dolů všude se rozlévající božské prozřetelnosti. Zneužívají jej však zvráceně a bezprávně ke službě démonům. Křesťan, Duchovně se vydělující z jejich bídné společnosti jim je tedy má odebrat, aby mohlo být k dispozici oprávněnému užití v kázání evangelia. A budeme smět přejmout, vlastnit a obrátit k užitku křesťanství také jejich pláště, což jsou sice ustanovení lidská, ale pro lidskou společnost vhodná. A v tomto životě se bez nich neobejdeme. Co jiného ostatně učinili mnozí dobří a věrní křesťané? Nevidíme snad, jakým množstvím zlata a stříbra i plášťů byl obtížen při svém odchodu z Egypta přesladký učitel a přeblažený mučedník Cyprianus nebo lactantius, a Victorinus Optatus Hilarius, abych pomlčel o živých, co nesčetní řekové, Právě to učinil jako první sám nejvěrnější služebník hospodinů v Mojžíš. O němž je psáno, že byl vychován ve veškeré egyptské moudrosti. Pohané, oddaní svým pověrčivým zvykům, by nikdy, a zvláště ne tehdy, když ještě odmítali Kristovojho a křesťany pronásledovali, nebyli dali k dispozici nauky, které jim byly užitečné, kdyby tušili, že budou obráceny ve prospěch úcty k jedinému bohu, že tento kult jednou jejich jalové modlářství vyvrátí. Odevzdali své zlato, stříbro a pláště Božímu lidu, když vycházel z Egypta, aniž věděli, jak to, co odevzdali, bude obráceno ve prospěch služby Kristu. Tedy to, co čteme v Exodu, druhé knize Mojžíšově, o vyvedení Izraelců z Egypta, je nepochybně předobrazem právě této situace. Další oddíl z Augustinova spisu ukazuje, jak při výkladu Bible již tehdy záleželo a dodnes snad záleží na tom, aby si její výroky nevykládali fundamentalisticky, ale aby si čtenáři dali práci porozumět jejím alegorickým sdělením, tomu, co je zadobově dobově podmíněným nebo metaforicky budovaným textem. Je třeba mít se na pozoru, abychom obrazný výrok nechápali doslovně. Právě toho se týká apoštolův verš litera zabíjí, ale duch oživuje. Pojímáme-li totiž obrazný výrok tak, jako by to byl výrok s významem vlastním, rozumíme mu tělesně. A jestliže se i to, v čem lidská duše vyniká nad zvířata, tedy inteligence, podrobuje lpěním na liteře tělu, může se to plným právem nazvat Smrtí duše. Tento totiž, kdo ulpívá na liteře, bere přenesená slova jako slova v původním smyslu a to, co je označeno slovem v původním významu, nevztahuje k významu jinému. Tedy uslyšíli například slovo sobota, rozumí jim pouze jeden den ze sedmi, které se v týdenním intervalu opakují, nebo uslyšíli oběť, nenapadne jej nic jiného než to, co se děje při obětování dobytka a plodů země mít tedy znaky za věci a nebýt schopen povznést vnitřní zrak nad tělesné stvoření k pohledu na věčné světlo, to je skutečné duchovní otroctví. Toto otroctví se u židovského lidu podstatně lišilo od toho, jak tomu bylo u ostatních národů. Židé totiž byli podrobeni skutečnostem časného života tak, že k ním vše promlouvalo o jediném bohu. A i když uctívali znaky duchovních věcí, tak jako by to byly tyto věci sami, a i když nevěděli, k čemu se tyto znaky vztahují, tkvěla v nich hluboce vštípená jistota, že se pro tuto službu líbí jedinému neviditelnému bohu a pánu všeho. A poštol o tom píše jako o dozoru, který nad dětmi vykonává pedagog, vychovatel. A proto ti, kteří tvrdošíně lpěli právě na takovýchto znacích, nemohli přijmout pána, protože on všechny znaky relativizoval. Nastal již přece čas, kdy měl být jejich význam odhalen. A tak proti němu jejich předáci vznášeli obvinění, protože v sobotu uzdravoval. A lid, který se držel znaků, jako by to byly věci sami, nevěřil, že je Ježíš Bůh nebo že od Boha přišel. Neboť nechtěl brát znaky tak, jak je respektovali židé. Ale ti, kteří uvěřili, z těch vznikl první křesťanský sbor v Jeruzalémě, dostatečně prokázali, jak užitečný byl čas takto strávený pod dozorem vychovatele. Znaky, které jim byly dočasně dány a jimž měly sloužit, vedly mysl svých ctitelů ke kultu jediného boha, který stvořil nebe i zemi. Byli totiž velmi blízko věcem duchovním. Nevěděli sice, jak je třeba těmto časným a tělesným obřadům a znakům rozumět duchovně, naučili se z nich ale úctě k věčnému Bohu a proto se stali vnímavými vůči Duchu Svatému, takže prodávali všechny své věci a stržené peníze skládali k nohám apoštolů, aby mohli být rozděleny potřebným. A sami se zcela odevzdali Bohu. Jako nový chrám jehož pozemskému obrazu starému chrámu dosud sloužili, jak se můžeme dočíst ve skutcích apoštolů. Naopak nikde načteme, že by se takto choval některý, kterýkoliv křesťanský sbor vzešlý z pohanů. Tedy lidé, kteří žili v oblasti řecké a římské kultury a stali se křesťany. Neboť řekové a římané, kteří prokazovali božskou úctu modlám zhotoveným hotoveným lidskýma rukama, se nedostali natolik do blízkosti pravé víry. Někteří z nich se sice pokoušeli vykládat své modly jako znaky, Jenže je tyto znaky vedly k uctívání a vzývání tvorstva a nikoli stvořitele. Bible je tedy plná obrazných vyjádření a sdělení, metafor a alegorií, ale jsou zde i výroky přímé, které naopak nemají být vykládány jako obrazy. Jsou to ta místa, kde Bible mluví o lásce. O lásce k Bohu, o lásce k lidem. Láska je tedy Aureliu Augustinovi nejen nejvyšší křesťanskou hodnotou, ale stává se mu také hermeneutickým klíčem, nejspolehlivějším prostředkem k porozumění biblické zvěsti. této zásadě jejíž pomocí se střežíme obraznou, to jest přenesenou řeč, brát jako řeč ve vlastním smyslu, musíme přidat ještě zásadu další, totiž, že naopak nemáme řeč ve vlastním smyslu brát jako řeč obraznou. Je tedy nejprve třeba předvést způsob, jak u řeči zjistit, má-li vlastní smysl, nebo je-li pronesena obrazně. Všeobecně vzato, jako obrazné máš chápat vše, co se ve slovu božím nedá přímo vstáhnout ani k mravnímu chování, ani k pravdě víry, tedy vše, co nemluví přímo o lásce k Bohu a k bližnímu. A za to na konkrétních případech lidé mají sklon soudit jiné především na základě toho, co odpovídá běžným zvyklostem. Proto se často stává, že někteří považují za provinění pouze to, co běžně zavrhují a co odsuzují jejich krajané a současníci, a za patřičné a chválihodné to, co připouští zvyklost lidí v jejich okolí. A tak, když písmo buď přikazuje něco, co se příčí zvyku posluchačů, nebo když naopak kárá něco, co se mu nepříčí, považují to, pokud se už v duchu cítí vázání autoritou slova, za obraznou řeč. Písmo však přikazuje pouze lásku a zavrhuje pouze sobectví. A tak utváří chování lidí a tak se vlastně týká jen pěstování a posilování lásky a přemáhání a potírání sobectví. A tou měrou, jakou bere za své vláda sobectví, rozmáhá se vláda lásky. Na druhé straně to, co čteme v písmu svatém jako výrok nebo skutek Boha nebo jeho svatých a co zní nebo vypadá krutě, směřuje k tomu, aby vláda sobectví vzala za své. A zníli to srozumitelně, nemáme to vztahovat k něčemu jinému, tedy není to řečeno obrazně. To, co se nepoučeným čtenářům písma jeví v Bibli jako hanebnost, ať to Bůh či někteří lidé jejich zbožnost nám písmo chválí řekli nebo dokonce udělali. To vše je jen obrazné a my máme z těchto tajemných pasáží vydobít jejich jádro a jím živit lásku. Je dále třeba bedlivě vážit, co je závislé na místě, čase a osobě, abychom něco nekárali jako neřest bezdůvodně. Když na takové skutečnosti narazí při četbě lidé nepoučení o odlišných zvyklostech, myslí si, nedrží-li je zpět respekt k písmu, že jde o neřesti. A nejsou z to pochopit, že veškeré jejich chování se zvyklostmi v manželském životě, při hostinách nebo v odívání a v celém dalším způsobu života a kultury připadá jako neřest zase jiným národům a lidem jiné doby. Tato pestrá odlišnost nesčetných životních způsobů přivedla některé podřimující lidi, mám na mysli ty, kteří nespí hlubokým spánkem hlouposti, nejsou ale schopni probudit se do světla moudrosti, k názoru, že správné jednání samo o sobě neexistuje a že se každému národu jeví jako správný právě jeho životní způsob. A protože tento způsob života je u každého národa jiný, přičemž norma správného jednání by měla zůstat neměnná, soudí ti to lidé, že žádná norma vůbec neexistuje. A nedošlo jim, že na příkazu, co sám nechceš, nečiň druhému, dalších příkladů mohu čtenáře ušetřit, nemůže žádná národnostní rozrůzněnost pranic změnit. Jestliže se tato zásada aplikuje na lásku k Bohu, berou za své všechny neřesti. Aplikuje-li se na lásku k blížnímu, berou za své všechny zločiny. Nikdo přece nechce nechat skazit své vlastní obydlí. Nemá tedy kazit ani obydlí Boží, to jest sám sebe. A nikdo si nechce dát od jiného škodit. Neměl by tedy nikomu škodit ani on. Ve čtvrt se s textem psaným kurzívou jsme dnes poslouchali další pasáž ze spisu Aurelia Augustína o křesťanské vzdělanosti. Z latinského originálu je přeložila a pro rozhlas vybrala Jana Nachutová, podržením vedením Evy Řehořové četla Vladimír Hauser. K umění kazatelskému se dostaneme v Aureliově knize zítra v 10 hodin.